A ty prostě odpady, já špatně jsem A jak to, vy tam ještě nejste? Jsme tady, vole! Nic neslyším. No tak to ještě potichu, protože ještě brzo, ale nikdo vidí, jsem to říkal. Tady jsou už fotečky a je to jakýsi divný pusý stav. Kamion. Ježiš. Když na to jdu, nebo ještě chceš se nezvěstát. Pojď si povídat. Tak je to říká, já vůbec to docela strač, Ne, ty musíš něco vykládat, ty vykládej. Jako když už tady The Sirius, nedokonalá ví, tak nevím, jako kolik. Teď jsem docela dosáhl násilím tady a očivoval jsem území, nikdy si to předtím nebyl a to tady vedle mě tady se jich kortuju. Teď se tu zhruba stejný jak ohradek, ale je to víc parketu. Výborně. No a hraju to s tím do dobrý songy, jako Dej mě prosím někoho jináčího ještě. No tak já ti dám Šimona, Tak já... Co Davčo? Šimo, jak je? Jak se máš? Proč tady nejseš? Máme zápas. Zápas. A tak si to na obrany zapaříme, ne? Jo. Tak jo, hej, tady je mega málo lidí, protože tady ještě nikdo není. Máš tam Jáďu? Jo, je tady Áďa. Pojď tady Jáďu, já musím to říct. Dobře. Zaršimi! Čau Jáďo! Jak to jde? Jo, pohodě, pár, úplně super. Kolik tam je lidí? Nikdo. Vy už tam jste? Jo, my jsme tady. A jak tam není vůbec nikdo? No je, ale mega málo lidí. Kolik tak? 50? Jak na koupáku, ne? Jo, tak nějak, no třeba. Tam je to legendární, to je výborné, prostě nejlepší akce. A to bude lepší, fakt. A tak si to zapaříme volno a necháš, že jo? Jo, oslavíme vítězství. Cože? Šimi, jestli chceš, tak dojdi o 12:30 na Kyjovský stadion a bude se hrát historický první zápas mladšího dorostu v divizi a hrajeme proti prvním. Yeah. Mám dojít zafandit, jo? Pojď, Šimi, pojď Šimi. Jo, fakt dojdu, přiznám. Počkej, výborně, a zaspívej něco. Ne. Zpívej. Hráli tam už nějaké pecky, oni. Šimi, co tam hráli? No, oni tady hrajou jenom samé sračky zatím, tady fakt nic to není. Počkej. Ani DJ tam není. Tak my ti něco pustíme. Počkej. Pojď, a to je pro Jondu. Ale mrzí, když tady nejste, pak byste měl borci, proč tu nejste? Proč máte ten zápas? Nevím, to je růze, že? Napičuje to. Tak se mějte teda, třeba chodí naučíte. Tak čau, užijte si to a je ale, ať nejste úplně mrtví, jo, zítra, ať můžeme taky. Ne, nebude, to zvládne. Jo, tak čau. Čau.